Tak co, jaký byl váš loňský rok? O tom, jak jsme dopadli my, budeme mluvit za chvíli. Ten rok se fakt povedl. Hele, a on se, byl zajímavý, víš? Já jsem říkal, on začal výborně, jako, když si vezmeš, on měl skvělou takovou tu maskovací techniku, nebo takovou tu až vedonovskou srážickou kličku, že začal super, začal komikonem. Což byla obrovská akce, bylo tam 100 tisíce komiksových fanů, bylo to úžasný, byli tam zahraniční hosti. My jsme měli radost z toho, jak ten komiks se nás rozjíždí, jak ten rok bude skvěle, jak to vlastně začíná, a pak přišla prostě korona jako to. A tak oni pak byli taky dobrý akce. No, zavřený, no, všechno. Ne, internetový, že se mohl dívat. Jo, prostě, jo, takhle, to... tak nebo akce Šijeme roušky, že jo. To si nikdo nepamatuje, že od té doby. To máme oblíbená, jako. Dávná minulost, ale já jsem myslel třeba linku 400. 51, že jsi, jo, to máš pravdu, to byla výborná, to mi Mikuláš Tuček prostě zabudoval a udělal tuhle tu akci, která zpočátku hodně pomohla, jako vůbec. Lidi kolem Late Night Show a tak, že vlastně v tom prvním lockdownu, si myslím, že všichni byli takový trošku vyplašenější, že jo, jsme nevěděli, co bude, jak bude, furt to bylo jako příští týden už to nebude a ono se to furt táhlo, že jo, a tak, a tam právě se rozjela ta linka 451, tam jsme byli vysloveně nadšený, kolik fanoušků se to chytilo a koupili si balíček od nás, ale i od ostatních nakladatelů, tam vlastně byli nejenom komiksoví, pak už se tam objevili i nějaký knižní, to byla super úspěšná akce a nebyla jediná, že jo, těchto těch akcí proběhlo víc a ta opora ve čtenářích, ve vás čtenářích, kterým ještě jednou za ten rok děkujem, protože fakt nebyl úplně jednoduchý, tak byla strašně důležitá. Bylo to hrozně fajn cítit, že komiksy vás pořád zajímají a že máte chuť třeba pomoct, a i když to není tak jednoduchý v takovýhle době si komiksy koupit. Třeba tím, že asi tak jako 5 měsíců z 12 si na ně nešlo fyzicky šáhnout v knihkupectví, podívat se, jak vypadají, tak přesto jste těm komiksům zůstali věrný. Což je takový trošku problém, který jsme narazili ten rok, že vlastně jakoby hůř se začínali, že přesto jsme se pak vrátili do celkem normálu, že už vlastně, když byl ta uzávěrka v druhé polovině roku, tak už jsme vlastně neomezovali vydávání na rozdíl od toho března, jsme fakt jako netušili vůbec, co se bude dít a přesně, jestli budou pobírat pouhoucí zombie a co se stane. Teďka už jako umírají stovky lidí a už říká si, jo, už je to prostě člověk, když jsem byl poprvý, tak jsem říkal, jako, jestli bude ještě ty 3 týdny zavřený, tak všichni zkrachujeme, to bude v pytli. Teďka už jsem zavřený kolik 2 měsíce nebo kolik a to říká, jo, to normální, to už prostě jako, tak to chodí. Jako, tak to prostě je, no, tak já si pamatuju, že ještě na jaře jsem si říkal, no to půjde do tuhýho, až bude první mrtvej. No, tak to jo. Tak teďka už s prognostikou se živit naštěstí nebudu. Člověk si zvykne na všecko, ale jak se říká, prostě problém je v tom, že samozřejmě přes ten internet lidi kupují spíše věci, které znají, anebo které jsou... Ty se dají dobře prodat přes ten internet, ty jsou nějaké výrazný. Znají třeba už od jinuť, že je to třeba, nemusí, samozřejmě pokud někdo kupuje Naruta, tak už prostě 27. knihu nepotřebuje si na ní šáhnout, to tak nějak jako tuší, co dostane. A na druhou stranu, pokud to má na sobě značku, já nevím, Stranger Things, tak nějak jako čtenář očekává, co to bude, jo, nebo jak jsme vydali Lordbook Cyberpunk. To bylo prostě takřka vyprodaný ještě, než to přišlo vůbec do těch e-shopů, už v předprodejích, a všichni tak asi věděli, co si kupujou a proč to chtějí. Ale ve chvíli, kdy vyjde nějaká jakoby novinková záležitost, která třeba je super, já mám takový příklad, že jo, Ateliér špičatých klobouků, superová fantasy, manga záležitost, překrásně kreslená, spousta recenzentů nám to přirovnává k produkci studia Ghibli, k Miyazakimu a tak, jakoby tou filigránskou kresbou a vlastně třeba i tím trošku s novým nádechem. Tak ta to měla těžký, prostě rozjíždí se mnohem pomalejc, než co bych si myslel v době, kdyby normálně přišla do knihkupectví a lidi si mohli
prolistovat a pak koupit. Ne, jako už spoustu věcí takhle funguje, že spousta komiksů vypadá jako na internetu docela normálně a teprve do Čechy do ruky a vidí, jak je to obrovský, jak jsou nádherný obrazy, jak je to prostě, tak už to nedokáže pustit potom tu knížku. Tak ho to dokáže přesvědčit. No, ono v podstatě tohle je asi takový to největší poučení v tom vydavatelském programu, který si bereme i do letošního roku, že my jsme měli nějaký edičák pro rok 2020, ten jsme asi o 25% zkrátili vlastně v rámci toho jarního lockdownu, celý jsme to přeplánovali, spousta věcí se posunula do roku 2021. A proto jsme vlastně v tom druhém lockdownu už ani nijak nespomalovali a tak. Za prvý jsme si říkali, hele, já jako to budeme furt posouvat, za chvíli budeme na konci století, že jo, s tím. Ale druhá věc je, že už jsme vlastně měli rozvolněno. Jo, my jsme ušili na nějakých těch řádově 140 titulů pro celý rok a ten letošní program náš už tohleto zase trošku nakynul, vrátili jsme tam některé věci, které jsme sunuli, že jo, jsou tam nějaké záležitosti, které jsou třeba provázané s Comic-Conem, kam má přijet Jason Aaron a další autoři, ale současně říkáme, hele, jsou to třeba 2-3 tituly za kvartál, ale jsou to tituly, které říkám, jestli ale bude zavříno, tak to jako odsouváme a pustíme až ve chvíli, kdy se ty krámy otevřou. Jo, většinu titulů si myslíme, že i dneska se zavřenýma krámama jde docela dobře do prodeje pustit, že tak lidi odhadnou, ale máme tam zrovna v tom prvním kvartále máme 3 takovýhle knížky, který budeme odsouvat a doufáme, že ještě jako se stihne v prvním kvartále otevřít. Jo, takže to je takový jakoby poučení, ale jinak já si myslím, že člověk se adaptuje, že jo, každý se spoustu věcí adaptoval, my jsme ten náš ediční plán taky adaptovali. A už bych nepředpokládal ani jako velký kotrmelce. No rozhodně, dost to se adaptovalo hodně, jako ne úplně s naším přičiněním, je prostě e-shop krve, který vlastně se adaptoval šíleně, jako prostě tam byl strhaný z toho, protože tam samozřejmě najednou. Děkujem. Takový prodej už jsme tam nikdy neměli. Což je teda logický, jo, a myslím si, že spousta jiných e-shopů, co prodává knížky, a nebo možná cokoliv od konvic po dětský boty, tak jako takovýhle prodeje ještě nezažila. Ale ten shop fungoval báječně. Děkujem taky našemu týmu, který opravdu, já si myslím, že to slovo přežil. V tomhle kontextu docela jako výstižný a přežil tak, že vyřídil a doufám, že valná většina lidí našla pod stromečkem to, co včas objednala a tak dál. No. Ještě vlastně k tomu současnému roku to, co jsme se poučili, že nespoléhat na akce. A my jsme vždycky mývali, ano, tohle jsou tituly, co budou na Krvekonu, tohle jsou tituly, co budou na Světě knihy. A měli jsme to naplánovaný třeba 3/4 roku dopředu. Tak teď už to bereme. Hele, až bude Anime Fest, tak určitě okolo budou nějaký zajímavý tituly a to budou ty tituly, co budeme propagovat na Anime Festu. Protože to bychom posouvali furt. Vlastně všechny akce z těch větších, tak se letos už přesunuly, že? Jo, a myslím si, že některý se budou přesunovat klidně znova. Ale vlastně pokud se nepletu, tak momentálně pevně v dubnu je Svět knihy. Ne, ten už je... Už je přesunutý, už je to září. Ten už je taky přesunutý. Jo, no. Tak ještě pořád byl nedávno, jako to... Nebo ne, já už jsem z toho... Květen by měl být, nebo červen by měl být Krvekon. Ne, nejbližší je podle mýho květnovej Comic-Con Prague. Comic-Con Prague, jo, květnu, jo. No, a ten Svět knihy už je taky přesunutý. Možná ten červen, že by byl přesunutý. Ne, ten... No, jo, červen, přesunuli červen, ho vlastně, týden potom po Krvekonu. Jo, Krvekon je furt ještě 5.-6., ale to taky jako uvidíme, jak to půjde. A s těma akcema to bude asi nejsložitější. Otevřou se patrně knihkupectví, ale jestli budou akce, kdo ví. Každopádně zpátky k tomu roku, dost zajímavý shrnutí celého tohoto roku můžete najít na stránkách comicsdb.cz, odkaz tady někde určitě je,
To je tradiční stránka, která mapuje komiksy, které u nás vycházejí. Jsou tam bibliografické informace, dá se tam o těch komiksech diskutovat. A dá se hlavně hodnotit, takže my sami se koukáme vždycky, co se u nás napsali hezkýho, jako, co se líbilo, co se nelíbilo. Přesně tak. No, takže pokud tam nejste a pokud se komu jsou fanoušci, tak se přihlašte na komiks.db a prostě lajkujte, hlasujte. A druhým rokem po sobě tak je tam nějaký shrnutí roku, kolik vyšlo komiksů, takový až jako lehce bulvární informace, jako kolik potřebujete peněz, abyste si koupili všechny komiksy, co ten rok vyšly. Hodně peněz. Hodně, ale samozřejmě jako oni jsou různý slevy a akce a tak dál. My jsme tam byli taky, tentokrát to bylo poprvé, společně s dalšími nakladateli, tak jsme byli na pár věcí dotázaní, třeba na to, které byly naše nejúspěšnější tituly toho roku. To můžu říct. Tady zrovna se koukám, že je Krev stať a nejvíc a pořád je největší mastodont na trhu. Takže jako, ano, poklesli jsme, to jsme vydávali hodně, ale pořád jsme... A navíc my jsme hodně orientovaný na prodej masovým způsobem přes knihkupce, s kterými rádi pracujeme, rádi je podporujeme a ve chvíli, kdy jsou všichni zavřený, tak se to samozřejmě na objemu toho našeho vydávání projeví. No my jsme tady, jako, když jsme tady hlásili, co se nám prodalo nejúspěšnější tituly, tak samozřejmě to takový jako Minecraft, logický, Avengers, první Avengers, Zaklínač. Ale hodně úspěšná byla Harleen, což si myslíme, že za A je to krásný kreslený komiks, to je Sage, o kterém jsme dělali ty Sunstone, to je taky nádherná věc. A má to krásnou obálku, je to velký, je to prostě fakt parádní věc, ještě jsme si tam vyhráli a vymýšleli, jako použili jsme takovou tu měňavou, jako fakt takovou tu hříčku s tou obálkou. Akorát říká, tak vás lidi chtějí u všeho, jako říkají, že to není taková speciální obálka, jako byla Harleen, ne, to není u všech komiksů, to je prostě jako, ani v Americe to není u všech komiksů, tohle z toho, jako, prostě. Je to druhý komiks v řadě Black Labelů DCčkových, co jsou takový jakoby speciální jednohubky pro dospělejší čtenáře, ale ne všechny jsou ve speciálním formátu. Třeba ten Bílej rytíř, kterýho jsme vydali potom v září, tak má úplně klasický hardbackový formát americký a je speciální tím, že vlastně je to něco dospělejšího, je to takový dost politický komiks. Takže fakt jsme to nezmenšovali, takhle to opravdu vyšlo. Jako, že prostě nebude taky velký. Jako. My se držíme toho, aby to bylo co nejpodobnější. Teďka zase Wonder Woman, co vyjde teďka někdy v tom prvním kvartále. Ne, v dubnu má být, myslím. Myslím, že dubnu, ne, konec března by měl být. První čtvrtletí, na konci poslední. Tak ta je zase větší. Jo, ta má větší formát, ale prostě proto... Nevíme, jestli zatím to ještě... Ale je větší prostě, protože je v Americe větší, jo. My tohle to držíme u těch Black Labelů. Ale to bylo určitě jako milý, že se tam objevila Harleen a ještě jeden komiks nám tam pro ně doplnil. No právě, nesnáším pohádkov, jo, protože, což nám hodně potěšilo, protože to je vlastně taková věc a je. Scotty Young u nás není extra známý, toho lidi sladím díky Rocketovi. A já nevím, jestli pod něj něco vyšlo tady extra. Možná obálky dělal, nějaký obálky. Něco někde, jo. Jako on kresl spoustu postav. Je to taky, není to známá postava, jo, takže vlastně je to takový holčičí Lobor, dá se říct, ale v podstatě ten úspěch to měl obrovský, možná díky takové ten mix té brutality a takový ty roztomný kresby, ty infantilní, je fakt, že se to jakoby, že se líbilo, takže... Jo, z toho máme radost. A jsou i další tituly, z kterých máme radost, i když třeba se do té top 5 nedostali, ale ono jako dostaňte se přes něco takového jako Avengers nebo Minecraft, jo, a to je určitě třeba, když už jsme u těch Marvelů, že jo, Astonishing X-meni, kde jsme teda stihli už převydat postupně ty první dvě knížky, které kdysi vyšly v komiksových kompletech. A vlastně teďka to, co komiksový komplety nakously a nedokončili, což moc nechápu teďka, protože ten příběh je přes 4 knížky a tam vyšly 2, že jo. Takže my jsme ty první 2 zopakovali a teďka v loňském roce už vyšla teda 3, to znamená vlastně pro ty, co si ten příběh nakousli, tak můžou pokračovat, naskočit a letos teda to dokončíme a dořekneme ten příběh, který je mimochodem superový. Je to výbor, jako vřeba doporučuji, zkuste to, když nemáte rádi X-Men, když nemáte rádi superhrdinské komiksy, tak je to George Widner a prostě ten jako je skvělý vypravěč a vyhrává si s tím, jak má rád ty postavy, tak si užívá takový ty kličky a takový ty hlášky a takový to, že prostě čas se to očekává, on mu schválně dá něco jiného a takový prostě.
máte rádi televizní seriály jako jeho nebo jakýkoliv, tak to je vlastně to nejlepší z televizních seriálů, akorát převedený do komiksu. Jo, a mě tam bavila i ta Cassadyova kresba, tak jo, je tam, výborný, tam, jo. K tomuhle sedne. Jako, on nesedne úplně ke všemu, si myslím, jako, ale k tomuhle sedne moc. A ta tady dokáže i dobře podat gegy, jako, tak jo, když jo. Nebudu prozazovat, ale fakt to jako i dobře vychytaný. No, co jinak, ještě, jsi ještě hrdý? Ne, já si tady koukám tady, kolik potřebujete peněz na kompletní sbírku, tak pokud by si koupit komiksy, tak podle komiks DB, ne, podle nás, jako, za miliardu tady to slušný, jak to je 156 tisíc, vám to se, jo, že... Jo, ale s různýma těma slevama teďka jako internetovýma, tak by to šlo kolem 100 tisíc. Naše by byly levnější, naše to by se sehnali třeba jen za stovku nebo nějaký takovýhle. Jo. Nevím, kolik z toho je našich, já myslím, že by si většina, ale v podstatě jako... Dobře, ale něco tam jsou jiný, ale vydavatel, ale co naši, my jsme levnější, takže třeba za 50 tisíc, jako kumpetní čep. To zase utek, ty jsi jeden titul, co si vysloveně jako prosazoval, že se tady musí vydat, nakonec a... docela zabodoval a spoustě lidí se líbila, jsi... spousta lidí kvůli němu spáchala sebevraždu. Zatím ještě no, to bylo hezký, jako, to by se mohlo jako chlubit a do takový tý deprese, když je člověk zavřený doma, tak je to ideální. Jako, no, ale je to takový, jako jestli zemřeli s krásnou temnotou nebo na krásnou temnotu. A teď jsem ti to propích, ale... Ne, jeho krásná temnota je fakt taková ta srdcovka, kterou jsem viděl na doporučení lidí na Facebooku, že tam jsem něco psal, jak to úžasně jsem to kouknul a překvapivě se mi to i líbilo, protože většinou říkám si, za to děsný věci. A to mě nadchlo, takže jsem okamžitě to loboval a líbilo se i to Petrovi a líbilo se vlastně všem, je taková jako makabrická. Ne, to je správně, nelíbilo se to Petrovi a nelíbilo se to nikomu. Ne, jako já vím, že nejvíc to nejlíbilo můj ženě. To se nedá líbit tohle. Já jsem taková přesně můj ženě a říká, jak se můj co hnusnýho vydat, jako, jak se, to je fakt hnusný, jako, říká, a to je to hezky hnusný nebo hnusný, říká, je to hnusný, jako, no, tak jako zvláště pokud máte děti, tak ale je to bravurně. Je to bravurně hnusný. Je to krásně nakreslený, že jo, a je to vlastně o takových maličkých, roztomilých, pohádkových stvořeních, které se k sobě chovají velmi lidsky. Velmi lidsky, v podstatě jako malí děti, že jo, a malí děti jsou suroví a zlí, že jo, a tady prostě tím příběhem to proznívá taky a on prostě, ten komiks není, jako že byste ho otevřeli, on vypadá vlastně docela roztomilé a krásně, že jo, ale je to hnusný, když vám přiteče to chování těch postav, ty emoce. Co se stane, když zbavíte lidi nějaký takových těch sebelečích návyků, takových jako to maskování, takového toho, že se člověk snaží chovat slušně, aby prostě vypadal dobře, což se lidi začnou chovat tak, jak doopravdy prostě jsou, jo, takže taky, to je silný komiks, no. Taky jsme vydali obrovský komiks Silver Surfera. Ten je... To tam takovou udělal takovou radost. Na obálce je Galactus a vešel se tam skoro celý, že jo? Život je takový. Fakt prostě masivní kniha. A to je zrovna kniha, kterou jsme se trošku báli, protože to je zrovna taková ta kniha, kterou člověk musí vidět a musí se na ní podívat, protože to fakt vypadá jako ve chvíli to mě do ruky a zjistí, že to je... Že to musí poslat novou knihovnu, protože to je že jo, ale, je jako, ale nevá, je. Zase na druhou stranu ty jména, že jo, scénářoval to Stan Lee, nakreslil to Jean Giraud, známější pod svým pseudonymem Mebius, což jako takovýhle spoluprací moc nebylo. A není to tlustá kniha, ale doplnili jsme to různýma galeriema, které jsou superový, tam jsou Mebiovy obálky se Spider-Manem a tak, a fakt jako paráda. Jeho doslova o tom, jak to vlastně vznikalo celý. A jak tvořil a čím se potýká, což je zajímavý, že si uvědomí, jak proto evropský tvůrce je americký způsob dělání komiksu něco úplně novýho a vlastně jenom práce s jinýma barvama, s jiným prostě jako najednou, jako, jak se snaží využívat a tak je to fakt je to hezký. Já jsem spokojený, že to vyšlo, vůbec to nezapadlo, i když jako přes ten internet se to, že je kniha velká, prezentuje trošku hůř. Ale vůbec to nezapadlo. No, my tam děláme ty fotky, vždycky tam někdo s tou knihou, aby se aspoň lidi představili, jak je to obrovský. Jako, že to je. No přesně tak. Tak jabička zápal, tak vedle toho. To máme na internetu, že jo. No. Takže jako z tohohle pohledu fajn. Určitě jako o čem ten rok byl hodně o posunutí se do toho digitálního prostoru, i když my jsme byli digitální vždycky, ale když jsme si teďka dělali nějaké shrnutí, tak je třeba vidět, že kromě takových těch tradičních kanálů, pro nás tradičních, že jo, Webovka, že jo, v designu z roku 2001 asi tak, tam jsme velmi tradiční.
Facebook, že jo, tam jedeme, informujeme a tak dál. Hodně nám vyletěl Instagram, myslím si, že je jakoby hodně živý, ale samozřejmě zajímavý pro lidi, co jedou Instagram, že jo. Ale jako hodně se nám rozjíždí i YouTubeová prezence. Tam jsme, právě když jsme si to hodnotili, no tak každý měsíc jsme do vás nasypali 16 nových videí. Něco z toho bylo třeba nějaký takovýhle dvě plešaté hlavy vyprávějí, což... To měla úspěch, lidi se rádi dívají na lidi, co mají méně vlasů než oni. Jako přesně tak, navíc, hele, víš, to mě potěšilo. Víš, že jsem si říkal, my jsme vlastně třeba připravený na to, že jsou zavřený kadeřnictví. Protože tenhle problém vůbec neřeším. No, já jo, ale já ještě jenom si něco vyroste, pak to bude divně, takový ty trsy vlasů občas někde, vypadám jako takový šerej profesor z nějaký, prostě. A to jsem vyřešil už dávno, že jsem domů koupil takovýto střihátko na psy a jednou za týden mě tím syn přejede, že jo? Mě to dělá žena, jako, takže třeba tohle jako máme vyřešený, je fakt, že některý videa byly úspěšnější než my dva, že jo, třeba když odpovídal na 10 otázek Medojet. To je samozřejmě větší charisma. Jako to. Větší charisma, možná byl i vtipnej, nebo něco takového, tak to uspělo dobře. Trailer je obrovský úspěch, na to se dívej rádi, jako na trailer. Jasně, no. Tak je to barevný, hýbe se to, je to i rychlý seznámení. Jo, a určitě, jako lidi se pro nás připravujou, třeba Lukáš Bača, že jo. To je fakt výborný, jako musím říct. To jsou parádní věci na světový úrovni, jak ty komiksy rozpohybuje. Fakt, jestli se nedivíte, zkuste to, ty trailery jsou opravdu pěkný a stojí to už kvůli jeho práci, to prostě stojí za... Jo, a je to rychle hotový. Je to takový, co se podívá, já 8 minut na to se dívat nebudu. Natož naše hodina, jo, tak ty trailery jsou většinou 30 sekund. Možná bychom měli požádat, aby udělal trailer na nás, jako, aby jsme taky se rychle zhejbali a bylo by to dynamický a bylo by to... Dynamické duo od Lukáše Bači. A bylo to minutový. To by bylo hezký, jako, no. To by bylo hezký a myslím si, že se nám na YouTube moc hezky uchytil Smash 2.0, že jo, pořad, který začínal kdysi s Torenem na Očku jako Smash. Teďka jako komiksový Smash, tak ho jedeme něco víc než rok s novým moderátorem, Sindrou Polákem, na našem YouTube. A taky mi přijde, že za prvý ten pořad je skvělej, že jo? A za druhý, že čím dál tím víc si získává nový diváky. Máme tam různý soutěže, témata aktuální. Hele, mazáci se dívají na nás, prostě. Ti, co s komisem začínají, se dívají na Smash a postupně přejdou. Přesně tak, ten Smash není úplně jakoby pro ty, co kupujou loba 25 let nebo něco takového. Ty už asi tam moc novinek nenajdou, maximálně to, že něco vychází, co mohli minout. Ten komiksový Smash je spíš myšlený třeba pro někoho, kdo ke komiksům přičichnul relativně nedávno. Byť je zase díky moderátorům vždycky zábavný, že oni to fakt přesně tak, nějaký nápad. Spousta, tomu, spousta hostů, takže možná i pozvánka, pokud jste třeba z toho našeho YouTubeového kanálu něco neviděli, tak zkuste komiksový Smash. Já jsem bych chtěl pozvat, aby se přišel vůbec na komiksář a uvědomil se, že oni se dívají na komiksáře na nás teďka, takže to možná trochu zbytečný. Ale rozhodně děkujeme i vám, protože díky vám už máme skoro 6000 jakoby přihlášených nebo fanoušků, nebo jak se tomu říká. No, na Facebooku by to byli followeri, tady jsou to subscribeři, myslím. Subscribeři, jo, tam musíš být subscriber a pak tě to jako informuje, že třeba vyšlo nějaký nový video, jo. Takže i ten digitální svět, nějak se to posunuje, my určitě zase uděláme nějakou digitální odpovědnu a takovýhle věci. Budeme se pozor ohlašovat novinky vlastně na další, ohlásili jsme první čtvrtletí, teďka budeme ohlašovat ohlásíme potom další, rovnou odpálkuju otázku, a co Akira? No a Akirovi se pracuje, teďka zrovna předminulý týden proběhly nátisky v tiskárně, docela se tam vyblbli, byl tam náš kolega Ludoplata v Českém Těšíně, v tiskárně Finidr, celý den to tam ladili. Odešlo to kurýrem do Japonska, aby nám teda řekli, jestli jsme to trefili, jak to trefit máme. Ono je to spousta srandy, oni mají velmi specifický nároky, mimo jiný třeba japonský přímý barvy jsou trošku jiný, než se používají ve zbytku světa a tak. Ale asi nejlíp to vystihnul zrovna Ludo, který říkal, hele, oni nás nutějí
na současných strojích to vytisknout tak, jak by to, se to vytisklo v 80. letech. Jo, takže jako i ty tiskaři, a to jsou fakt fachmani, tak s tím mají co dělat, takže teďka trneme, co všechno nám tam najdou. Pak bude asi nějaký další kolečko, zase to natiskneme, zase to fyzicky pošlem do Japonska a pak už snad Akira vyjde. Doufejme, jsem fakt něco by... Myslím, že musí speciálně lepit, že jo, že to samozřejmě jo, musí to být jakoby Japon. Má to jinak dělaný předsádky a tak, jako je to spousta švandy, ale dostanete prostě, asi to k tomu patří, dostanete něco unikátního i po stránce toho poligrafického zpracování. Je to v podstatě náš... Stát jeden z posledních restů takových velkých, nebo samozřejmě, že tam budou nějaký další resty, ale vydali jsme Ghost in the Shell, takže bylo blbý, kdyby jsme nevydali Akiru, no to prostě to je. To vydáme, jenom je otázka kdy. No. Jo. My doufáme, že by se třeba jednička mohla stihnout už třeba někdy koncem prvního pololetí, ale záleží to. Uvidíme, jak to v Japonsku bude odsýpat. Jo, takže to jsem takhle jako zúčtoval s tou otázkou, která by se stejně objevila tady pod videem. No, jako jinak vlastně, co jsme si mluvili, takže ten rok jsme, minulý jsme trošku ubrali, aby jsme se potom na konci toho závodu jsme se trošku přidali. A snažili se dotáhnout jako takový ty věci. No, ale spíš jenom díky tomu, že prostě se vždycky přidává na podzim. My už jsme pak drželi plán a myslím si, že jako jsme se naučili s tou dobou nějak fungovat a že ten letošní plán zatím je vidět, že co mělo být, vyšlo, že docela držíme. A to, ty věci, co se budou posunovat, tak to bude prostě třeba ty parchanti z jihu. Myslím, že nakonec tak se přeloží Southern Bastards. Který prostě jsou navázaný na to, až přijede ten Jason Aaron, no, co s tím jinýho, že jo? Jasně. Jo, tam by to chtělo mít nějakou novinku. Jo, ale a já myslím, že je to asi tak k tomu lehce nesourodýmu hodnocení toho roku 2020. No prostě nebyl to žádný bezvarok, ale co se týče komiksů, celkově, tak vlastně vyšla spousta zajímavých věcí. Pořád, jako nám prostě... se povedlo vydat spoustu zajímavých věcí a spoustu z těch věcí se vám líbilo, je to vidět. No, takže... Já jsem mimochodem, teďka jsem se dočetl dneska na Facebooku, že vznikl nový, že lidi začali hodně kupovat knížky. A začali kupovat z toho důvodu, protože jak mají všechny ty videokonference, jako, tak potřebují za sebe kulisu, takže potřebují, aby působili vzdělaně, tak získáme pojčku s knížkami, takže strašně jsme vzrostli pohledky, že bohužel pro komiks to neplatí, že by si lidi koupili loba a takhle za sebe vystavili jako kompletní. V tom případě jakoby, je tam nový biznis na to, že budeš prodávat jen ty obálky, teda ty hřbety, no, v podstatě jasně, jenom no. Takový, kolik potřebujete, 3 metry. A tak asi přibližně jako Dostojevskýho, nebo jako... Jak, s kým budete komunikovat, s kým budete jako... Jak vzdělání potřebuje působit. Ale to je úplně nový biznis. No jasně, že si uvědomí, vždycky fascinující, jak se s každou změnou objeví najednou nové prostě možnosti a nové věci. No. Hele, když jsme u toho, tak co jsi měl ty třeba minulý rok? Jako měl jsi něco mimo komiksy nebo cokoliv, co by tě třeba jak potěšilo, nebo co by si říkal, jo? Já jsem skoro nic nestíhal, my jsme furt jako předělávali edičáky a, no jo, to zase je, no. A měnili fungování tohodle a tamhle toho, takže já jsem kromě komiksu nestihl skoro nic a nevím, asi... Jo, jako hodně se mi líbil druhý Mandalorian, to jsem stihnul, ale dohnal jsem ho teda až jako mezi svátkama, no. Tak, ale jo, jako ten poslední díl byl takový, jako že jsem si říkal tyjo, to je mě zase 10. Jo, je to, jako, že fan servis jako kráva, jako. No, to já vím, že Štěpán si měl problém, říká, že to až moc na to sázej, že už tam nic jiného kromě toho fan servisu není, no, že to vlastně jakoby, že mě to přišlo v těch předchozích prostě, dílech, jako to... ale ten poslední je prostě 10 z 10 a je to kalkul nebo není, tak zachrání. Oni zachránili Star Wars, si myslím. Jo. Je to tak, no. Je to prostě já už jsem třeba poslední díl ani neviděl, prostě, jako myslím film. Jo, už jsem na to fakt neměl chuť, sílu. A pak teda mě postihly takový dva docela silný filmy v něčem celku podobný. A dost jako vodyňáť, ale jako stihnul jsem v těch asi 2 týdnech, co šlo chodit do kina nebo tak nějak, tak jsem stihnul v kině vidět V síti. A což je teda jako silný docela dost, celku doporučuju. A druhou věc, to jsem viděl asi na Netflixu nebo na něčem, takový Social Dilemma. Takový jako malilinko hysterická záležitost, ale jako dost si myslím, že
že vhodně vysvětlující ty mechanismy za sociálníma sítěma a vydržet až dokonce úplně jako informačně nejlepších mi přišlo posledních 5 minut. Jo, to tam jsou nejhorší takové ty hrané pasáže, ty mi připomínají ty scény z filmu jako z 50. let, takový ty prostě didaktický. Se mě kroutily prsty na nohu. To je hrozný, ale ten zbytek je dobrý. Jo, a mají tam informace, tak prostě to je fajn. Jako. A mají tam opravdu jako hodně top lidi, prostě bývalýho ředitele růstu u Facebooku, prostě chlapa, který byl zodpovědný za to, aby měli ty noví uživatele a tak, že jo, prostě další top manažeři, který potom zpětně hodnotí, co vlastně ty firmy dělají, jak vlastně to s náma manipulujou a jak se nám to líbí. Víte, to ještě docela zajímavý v tom, že mi to přišlo, když jsem to viděl, taky celkem optimistický, protože pokud se nepletu, tak vlastně tam ještě byla ta teze, že zatím není žádná zlá vůle, že to nikdo neovlivňuje, že to je čistě o to, aby se co nejvíc klikal, aby ti dávali to, co se ti líbí, aby u toho co nejvíc zůstal. Jo? A neřešili to, co když se stane, což někdo začne ovlivňovat, což někdo začne doopravdy. To už se samozřejmě děje, že jo? Já vím, ale prostě tohle to prostě, jako by, že tam pořád byli, že to vlastně jako je taková jako entita, tobě se podmízející entita, která tě v podstatě chce zničit, aniž by o tebe měla zájem nějaký. Jako, ale prostě. No to jo, no, tak ona tě chce zmonetizovat, že jo, tak to je logický. Jako já jsem to se tak to co si říká, jak se říká o těch seriálech, tak mi se baví ten Tigří král, Tiger King, že jo, to bylo takový to o těch amerických burenech, co pěstujou, co chovají tigry, že jo, v zajetí. To bylo to zábavný, jako takový to, jako to gradace, taky dokumentární. Ale v podstatě překvapivě jsem jí byl Čikářský tribunál. Na to, že jak jsem fanatický pravičák, tak to byl takový levý, od nějakých hippících, co demonstrovali v těch 60. letech. Ale dělá to Sorkin a Sorkin prostě je výborný a dělá cokoliv, jako to je prostě Sorkin a Sorkina miluju. Je to jeho poznanecký, že to má ty filmy, jak všichni jdou a se mluví, že jo, to je, pokud je to politický, tak je to Sorkin, pokud je to jsou to vztahy, tak je to Sharman Paladino, jako to jsou prostě taky dva neuvěřitelně ukecaný scenáristi. A to je i dobře natočený, a je to zábavný, a je to prostě fakt dobře vystavený, a tak na to, jak jsou mi ty lidi upedali, jako doopravdy ty lidi, jako prostě, tak tohle to mě bavilo a jako výborně vystavený. A Duše se mi líbila, poslední Pixarovka. Animovaný film pro lidi našeho věku, co mají už po třicátníky a vejš, jako taková ta krize středního věku, jako prostě muži. To už dávno nemám. No právě, to se pošvihli, jako. Ale když myslím, že tu Duši, tak si vzpomeneš na to, jaký to bylo mít krize středního věku a třeba říká se, sakra, možná bych ji měl ještě znovu. Myslíš, jako, že to bylo dobrý, že by si to člověk ještě zopakoval? No pak, no, že by se začal hrát třeba do kapely vstoupil, nebo začal dělat něco jiného, nebo se, že pořídil další dítě. A rozhodně. Ty už jich máš moc, ne? Ne, jako, ty máš to, i za mě ty děti. Mě se tohle netýká, ale některý jako lidi potom jako na Prahu 50 třeba se do toho znova vrhají. Což teda jako mě nepřijde úplně dobrý nápad. Rozhodně, co bych ocenil a co bych doporučil, to bych řekl, zaujíval jsem v nakladací Planeta 9, to už byl minulý rok, nebo myslím, že už předminulý rok vlastně. Jo, už určitě starší. Už 2019, no. A který vrátil do hry jedno z mých oblíbených sci-fi autorů, a myslím, že ty máš taky ráda, Peter Hamilton, což já takový to vložím moderní hard sci-fi, inteligentní, dobře propracovaný, dobře vybudovaný, jo, takový ty prostě, většinou to ságy, většinou jsou taky 4 tlustý, teda u nás jsou to 4 tlustý knihy, vzájemně jsou to 2 obě tlustý knihy, ale pokud máte rádi klasický sci-fi, jo, takový ten, jak by psal Clark, kdyby psal v současnosti a moderně nic, a bylo by to takový čtivější a bylo by to takový víc nadupanější, tak v podstatě je to ten Hamilton, já myslím si, že... A on je taky astrofyzik, že jo? Jo, no, jako ono je to tam znát, teda jako na astrofyzika umí teda zatraceně dobře psát, jo. No, dobře, akce, jako já vím, že jo, Hamilton ale dává mu to, prostě to, no. Dává mu to smysl, že jo, prostě on jako ví, co jsou to ty Dysonovy sféry, že jo, všechny tyhle ty věci a... Jo, fakt se tam pracuje, tam máme tam několik liní, že máme spoustu postav, teď každý prožívá nějaké dobrodružství, no, aby se na konci se prostě jako byl v finále. Ono to má jako... Já nevím, jestli tisíce, ono tak záleží na tom, jak se to vydá, no, ale jo. Jako má to strašný stránek. Je to, ten první díl jsem, protože Pandořina hvězda, myslím, a druhý byl Jidášova. První byla Pandořina hvězda a potom se ve dvou knihách vyšel Jidáš zbavený pout, což je prostě jako finále, jako mohutný. Vodně vyšel už dřív docela knížek, ale pak ho přestali vydávat, nevím proč. A teďka se k němu konečně vrátili a myslím si, že jako dobře to. No, tak to je všechno má svoji dobu, no. To je jako, když něco začneš dělat moc brzo. No,
No a to byl takový výlet do doporučení mimo komiksy, ale co se nám líbilo v komiksech, tak to uvidíte v našem edičáku. Uvidíte brzo, brzo na vašich obrazovkách. Takže sledujte nás, odebírejte nás. Lajkujte nás a milujte nás.